sobotu krátce popolední vystoupila na modrém pódiu italská hudební skupina Banda Musicale di San Lorenzo e d'Orsino. It was very good festival, very good organization, the weather is beautiful. V kapele, která má svůj původ na jihu Tyrolska, působí hudebníci ve věku od 13 do 70 let. So it was is the fourth time that I came here in Praga and in Kolín is the first time. Repertoár tvoří pochody i klasická hudba, filmové skladby, pop a lidová hudba. Hudebníci zahráli také skladby skupiny Queen v dechovém aranžmá. Our music is between Germany and Italia. Alexander Mensatore z televize Kolín.